Dámy a pánové, vítám vás u tohoto dalšího videa. A dneska je to video z Call of Duty. Dneska tu máme tu novou mapu, kterou jsem vám chtěl ukázat. Tohle je ta nová mapa, graficky vypadá fakt špičkově. Tahle mapa je fakt super. Kámo, já jsem ho chtěl trefit třeba. Jo, zajímavé gameplay dneska. Dobrý, no on tam naletěl, jsem ho chtěl trefit, no nevadí, nevadí. No, už nás opustí CS2 navždy, no. To tak, to dáš, nice, poslední týpek, máš to, pojď, brokovnici, pěkně, 1-1, to jde pěkně, výborně, jsem ho chtěl zabít, ale bohužel se mi to nepovedlo, no, tak jo, jdeme na další zápas, teda na další meč, Venom Strike Everrise, OK. OK, tak to už je jiný kafe. To už je jiný kafčo. Výborně. OK, to jsem chtěl zkusit ten slide, ale 3 killy dobrý. Jako jsem tam slidnul, kámo. Jak žížala. No jistě. Kámo. Dobře jsem tam slidnul, no. Jo, to co jsem chtěl zkusit hodit granát, ale vyhráli jsme. Je to dobrý, mám 4 killy, takže za mě paráda. Za mě parádní gameplay dneska. Tak, jdeme pokračovat. Tamhle někde běží. Yes, kámo! Tak tohle bylo nejlepší. Ochu. Jak tam běhl, kámo, a já jenom tratatata. OK. Nice, pěkně. 4-2, ale brokovnička. Vůbec nečekal. Poslední je kde, prosím pěkně. Kde je ten poslední? Au. Hodím ti molotov, upal se. Nice, 5-2, ale spadl jsem ho. Pěkně, takže dostal měl míň HP, pěkně. Ty krása, pěkně jsem ho tam zapálil. To bylo pěkný, 5-2, tohle mapa se mi fakt líbí. Je mega dobře udělaná, opět molotov koktejl, výborně, snapshot grenade, paráda. Takhle to má být. Takže, kámo, jak? On tam hodil ten molotov. Tak teďka je to jenom na něm, no. Pokud to zvládneš, tak seš dobrý, pokud ne, tak to nevadí. 5-3, hele. Ještě máme šanci to dát, jo. Takže v klidu. V klidu. Ještě to zvládnem. Hej, to byl kapitán Price, kámo. Cože? Z kampaně. Let's go. Z kampaně. Priceík. Ta grana. Dobrý, tak tohle jste jako neviděli ten gameplay s tímhle granátem, v klidu. A můj jak mě zabil. Tak tohle bylo rychlý. To byl granát jak vyšitej, no. Tak. Točka, nic. Já jsem ho neviděl. No tak 5-5, no tak to je váj, lidi. Otočka o 180 stupňů, no. 8 kilů mám, hej, to je paráda. 5-5, no. Ty krásy, jak kam mě obešel ze zadu. Jsem nečekal třeba ani vůbec. Já jsem, kámo, viděl jsem ten. Já jsem tě viděl. No, kámo, pěkně mě zabil. Se dal čekat, že mě takhle kuchne, no. Ach jo. Jsem ho viděl, jak svítil to. Nice. GG. Pěkný zápas za mě. Za mě pěkný zápas. Opravdu. Jako, za mě fakt pěkný zápas.
Já si myslím, že jako 6-5 za mě, jako fakt pecička, a tohle byl velice kvalitní zápas. Dáme další hru, Gunfightu, dáme další, máme 8 minut. Jo, jinak jste se ptali, kde jsem našel mod Domination, tak mod Domination jsem našel v Quick Play. Když dáte tady ten filtr, tak tady máte všechny různé módy a já jsem tady našel ten Domination, takže je to v Quick Play, Filtry a Nomination. Tam to najdete a my jdeme na další gunfight. Tak a jdeme na Penthouse. Jako dobrá mapa za mě tady to. Taková pěkná, kvalitní. To je rozehraná hra. Říkej. Jo, tak je no. 3-0, to jsem se stihl hned napojit. To je pěkné. 3-0, stejně to zase srovnáme, takže to jako tam kámo kropil, no. 3-0, to není úplně adekvátní, ale to nějak srovnáme. Aj kámo, já jsem tě slyšel. To bylo blbý, no, tak teď. On je AFK, kámo. Dobrý, no. Tak to je v háji pak. On pěkný snipe si dostal, no. Aj, tak rajta, no. Škoda. No on byl a fuck, on vůbec nehraje, tak co to je? Okay. Co to je za gameplay toto? Myslím, že bych to asi potom ukončil, protože toto, tenhle ten gameplay, to je velice kvalitní, jako musím říct. On už se hejbeš. To je dost. No dobrý, to už je jiný kafe, výborně. Tak jeden kill mám, to je dobrý, to je adekvátní, konečně už hraje, hurá. Chemo, jak byl AFK na začátku, já jsem z toho nemohl vůbec. Aha, kámo, jak si šel nenápadně, ty kráso, jako hu, hu, pohoda. A já jenom, ahoj. What? What the fuck? Výborně, 2-5, no to bychom možná mohli srovnat, ale celá pochybuju, když byl AFK na začátku. Au, kámo, co? Aha. To teď to musí dát von, no. Pokud to nedá, tak nevadí. 6-2. 2 killy za mě, v té předchozí bitvě 8 killů za mě, fakt parádní dneska. Každopádně, já už se s vám pro dnešek rozloučím. Pokud se vám tohle video líbilo z Call of Duty, budu muset dát palec nahoru, odbírat zvoneček a jo, už se nám blíží CS2. Já už se fakt těším na CS2, možná to vychází zítra, možná dneska, nevím. Toto se pokusím co nejrychleji sestříhat, upravit, vydat, ať to máte na YouTube. Dnes opět z modu Gunfight. Já už se s váma dneska loučím a u další části z hry Gunfight zase ahoj.